paní principálová, jo. A dneska uvidíte dvě pohádky. Na konci se vás zeptáme, jak se jmenují ty pohádky, jestli to uhádnete, jak budete hezky sledovat. A jedna pohádka je o někom, nebo o nějaké dívence, která sedí tady mezi vámi. Schválně si poznáte, která to bude. Jasminka! Jasminka! Ta pohádka, která to bude. Ta sedí tady! Takže se hezky dívejte, protože kdo uhádne správně název té pohádky, tak dostane odměnu. Jo? Je to děda. To ty. Je to děda. Tak hezky se koukejte, jo? A hezkou zábavu. Jsem tak sám. A je mi tak smutno. Ahoj děti. Víte, co jsem se rozhodl? Že najdu tady tomu smutnému princi, princeznu. Všude po zemi dám rozeslat jeho obraz. Třeba se pro něj nějaká najde. A kdo mi s tím pomůže? Komoří, komoří. Ano, Brezbu, totiž Kašpárku. Vezmeme si obrázek a vydáme se na cestu. Půjdeme hledat našemu princi princeznu a začneme u černokněžníka. Kam jsem to jen dal, tady to přeci bylo, anebo tamhle, a co tam, tam to rozhodně není, a co v knize. Tak děti, tohle je ten černokněžník, že nevíte, kdo to je? Černokněžník to je takový kouzelník či čaroděj, který bývá v pohádkách často zlý a dobrým lidem nepřeje. Ale náš černokněžník vůbec zlý není. Jen začal totiž sekat dobrotu, jen je tak trochu popleta. Kam? Kašpárku, co tady děláme? Víš přece, že čaroděj je nezodpovědný popleta. Pamatuješ si, jak v jeskyni probudil draka? A pak zapomněl, jak ho zase uspat. A lidé se pak báli chodit podél skal. Jindy zase 7 trpaslíků proměnil v sádrové a už si nespomněl, jak se kouzlo vrací zpět. A tak se lidé dali do zahrádek. A co potom královský puňťák pes, no, který neštěká, to je taky jeho práce. Já vím, máš pravdu. Ale přeci jenom by nám mohl pomoci a princeznu najít. No, nevím, nevím. Mám docela strach, co vyvede tentokrát. Ale jak myslíš? Dobře, tak to riskneme. Zeptáme se. Pěkné pozdravení, pane černokněžníku. Jak se vám daří? Ale Kašpárku, pořád stejně. A co vás ke mně přivádí? Hledáme našemu princi. Princeznu. Nevíš o nějaké? Snad vím, či nevím, přemýšlím. Ano, o jedné bych věděl. Není to však urozená princezna. Je to prosté děvče. Je moc hodná, ale je strašně daleko. Co máme tady dělat? No dobře, pomůžu vám. Tedy, tady si sedněte. A já vám pomažu nohy kouzelným lektvarem.
O něm budete mít nohy jako srnky. Mně taky. A budete u té dívenky, co by dub. Děkujeme. No, komoří, nevím, ale že bych měl nohy jako srnky, to se jí říct nedá. Co ty na to? Myslím, že ten popleta nám namazal nohy nějakým jiným útrejchem. Musíme najít potok. Tady si je umyjeme. Třeba to pomůže. Měj si taky nohy. Tady snad teče zázračná voda. Podívej, Kašpárku. Mám nohy zase jako dřív. No výborně. A jsme tam, kde jsme byli. Tak zpátky ke Černokněžníkovi. Ten to od nás schytá. No ne, pánové. To už jste zpátky. To se mi to mazání obzvlášť povedlo. Vůbec se ti nepovedlo. Dorazili jsme za celý den jen v potoku u skal. Co si zase popletlo? Ještě, že to kouzlo pomohla snít dobrá potoční voda. A odpuste mi, pánové, já nerad. Tady to mám. Namazal jsem vám nohy proti klouzačkovým mazáním. To používám v zimě. Tady to je. Už to mám. Olej na 7mm boty. Tak znova. A ještě vám dám jednu radu. Vezměte to kolem dračích skal, ale dejte pozor na draka mraka, když by měl podle hvězd spát touto dobou. Mohl by být nebezpečný, kdybyste ho zbudili. Tak uráníme. Konec. Tak děti, myslíte, že toho draka probudí nebo ne? Ne. A proč ne? Draka. On by byl zlej, že jo? Jo. Draka to byl? Ne, já si myslím, se ožije. Já si myslím, že jsou to popletové, že ho probudí. Jo, já taky. Ne, no. Koukejte se, myslím, že už tam jsou. Kašpárku, tady musíme po špičkách. Víš, co říkal Černokněžník? Je to sice popleta, ale tady se určitě nepletl. Opatrně našlapuj. A já zbudil. Kdo mě to probudil? Hej vy dva, že vás slupnu jako malinu. Co to bylo? Hledáme princeznu draku. Nemáš tu nějakou zbytečnou? Ha, jo, jedna. To už dlouho straší. Klidně si ji vente. Je, konečně, můj nápadník, kde patě mám? Krucíš, to jsem se lek. Ta je ale nějaká prošlá. Mizíme, zdrháme, hle! Princezna. Tak pánové, nejdřív pomůžete se senem a pak si o tom promluvíme. S tímhle?
Tak to je pro nás hračka. Hodiny ubývaly, ale se na neubývalo. Až k večeru měli hotovo. Pánové, že jste mi tak dobře pomohli, tady máte odměnu. Mísu buchet. Kde pak je ta mísa buchet? Asi leží tady. Tady je mísa buchet. Vemte si. Musíte mít už určitě hlad. A Špárku. A pane komoří. Tak já s váma teda půjdu. Ale říkali jste, že je to moc daleko. Jak se do vašeho království dostaneme? Máš pravdu, Aničko, to mě, na to jsem vůbec nepomyslel. Už to mám. Ty si mi vlezeš na záda, mám přece kouzel mým olejem pomazané nohy. A ty, komoří, poběžíš napřed za princem, ať není smutný, že mu nesu nevěstu. Provedu, Kašpárku, už běžím, ať není princ smutný. Tak si vyskoč. Bůh ti tam zůstali. Tak děti, další otázka. Okamžitě jste uhádli, že probudí draka. To jste uhádli. A teďko, jestli se bude princovi nevěsta líbit? Bude. Určitě. Jo. No tak to jsem zvědavý, jestli jste to uhádli. To jsem zvědavý. Jsem tak sám. Kašpárku! Kašpárku! Už běžím. A koupíte. A kde ji mám? Koukejte, koho vám nesu. To jsi hodný, Kašpárku. Pěkně vítám, milé děvče. Dobrý den, princi. Ale já nejsem princezna. Já jsem jen Anička z chalupy u lesa. Ty jsi milá. A jak slyšíš, i pravdomluvná. Chtěla by si se stát, Aničko, mojí ženou? Ano, ano, ráda, princi. Jsi docela hezký. Tak jdeme. Můžeme. Tak chystejte asi svatbu, ne? Toto dobře dopadlo. Sláva, sláva. Princ našel svoji Aničku. Počkat, sláva, sláva. Já mám takovou radost. Milé děti, tak to nám ta pohádka asi dobře dopadla, ne? A jak to bylo dál? To vám byla velikánská svatba, jakou tady ještě neměli. A co přijelo hostů až z dalekých zemí. A tancovali a radovali se. Tak mějte se, ahoj. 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 Ahoj.